úplně teda nevím, jak si mi v tomhle pojede. Výborně! Výborně se ti v tom pojede. Nejde tam si nějakou podmínky. To budou parádní podmínky. A když to nepojede, tak je to jenom umění. Přesně tak, ale já bych neměl starost, ale... Podmínky jsou skvělý, technika je otázka. Technika může být... Hele, jeden můj kamarád říkal, že keď nejde silou, je třeba použít větší silu. Že se mrtví ani nežeš, no rukou malajku je třeba vzít. A naše poslední peníze propěš, tak se zbývají z plný kleč. Hej, život je takové a jiné nebude, než kdyby tělo má to s těm odporem. Život je takové a jiné nebude, než kdyby tělo má to s těm odporem. Život je takové a já to vím, často se nebojím, někdy si pějím. Vím, že mu závidí a přižen koušou, moment já poranuji a mě to nevadí. Ona teda říkala, že kdybych se chtěl někdy ostříhat, tak abych neměl holou hlavu, tak abych měl čepice, vej. To na tom bude držet taky, ale jak to je to lepší to dát, když takhle někde jdeš lidi a tak to lepší to svázat vzadu ty vlasy, protože moc nedrží, no. Když to poukne, tak no, to je hovno a nečepice. Tak můžeš, hele. Tak to jsou. Nerady myšlenky, ti budete to kupovat. Kaněžní sukenky. Žady jim stavíte. Co se to za zvířet? Co se to za zvířet? Takhle na výšku, ať tam seš taky. Díky! A ta, jak si myslel, poslední, Luci, právě teď nastala a jmenuje se Zelená. Tu pětnická!